Takže my jsme teďka na letišti a letíme za Degešem. Degeš je totiž v Norsku. Takže teďka tady se mnou ještě není, ale pak budeme vlogovat samozřejmě spolu. Ale je tady se mnou Mary. A Mary se hrozně nerada fotí a i natáčí, takže tam zatím asi moc nebude, ale my ji přemluvíme s Degešem. No a teď jsme teďka dojeli a jdeme do Norska, jupi! To je strašně stejně drsný, my máme prostě asi 4 vlogy a na 2 z nich jsme na letišti. Nechápu. Jsme v letadle, tady sedí vedle mě Mary. A chytli jsme místa u okýnka, takže budeme koukat ven. Ale máme vedle sebe, teda máme tady jakoby křídlo ve výhledu. Takže Mary říkala, že až ztratíme křídlo, tak to budeme vědět jako první. To nespadneme. Když tak se s váma loučím. Se tím tady nevypadá, že by to mělo spadnout. Norsko! Počkej, to je letiště tam, a to? Ostrá zatáčka, jo? Ostrá zatáčka, odbočka na letiště. Juhu, jsme tady. Jo, to je asi letiště. Fakt, že jo? A prší. A jo, prší, no. Tady už je náš vlak, který nás vezme z Osla do Trondheimu za Degešem a tam na nás bude čekat. A čekám na Degeše z Mary, za chvíli by měli přijet z Osla vlakem. Připravila jsem si pro ně krásný banner na uvítanou. Doufám, že mě poznají. Degeš přišel! Jak si máme jim banner? Já už jsem tady teda asi moc trpná, ale my jsme přijeli. Ještě Mary navloguj. Mary to taky zvládla. Mary je navlogovaná taky už strašně moc krát, teda dobře, strašně moc krát ne. Na její poměry strašně moc krát navlogovaná. No a teďka jsme přijeli jako kolik, 11:30? Šlep na 12, 11? 22:40 jsme přijeli. 22:40, no tak teďka bude tak 11. A je docela teplo. Je docela teplo. No a teďka se tahneme za Degešem. Domů. Já táhneme. No tak jako... my se táhneme. Počkej, až to je do toho kopce, to se otáhne. Hele, skokan, počkej. No, jde, ukaž. To je Mary budoucí manžel tohle. Ne, to není on. To není on. To je škoda. A nebo tenhle. Vyber si Mary, který ho chceš. Jen co jsme přijeli k Degešovi, tak už nám tady hraje naše nejoblíbenější písnička. Woohoo, shake it off. Singing, it's gonna be alright. Stop! No. Pozdraví, Degeš. Pozdrav, fanoušky. Odebírejte náš kanál. Takže dneska je den číslo 2 v Trondheimu v Norsku a právě jsme vstali. Já takhle vypadám, když staru, prostě jako běžně. A za chvilku se jdeme nasnídat a jdeme do města. Co ještě? No do města. Do města. Do školy. To školy na norský boričky, protože Mary se líbí. Na dětí norští boričky. Třeba tam bude její skokan vysněný. No a pak ještě na nákupy, protože v HM-ku mají slevy. Degeš potřebuje party na ušnice. Nemám party na ušnice. A ještě vám tady ukážeme, co jsme Degešovi dovezli za český sladkosti. Počkej, co vůbec toho je českýho? No, ale... Lisa nevypadá moc česky. Byla je česká. Ale je to z Česka. Ukaž ty. A tady jsme dovezli z Duty Freečka. Čtvery cigarety, když je limit dvoje. Já mám si trošku mokrý vlasy z toho. Z noci. Bylo to zapotila se, co? No a my se pak přihlásíme teda z města. Jsme na jakýmsi... Kdeže to jsme? Christiansten Festning. Jo, tak přesně tam jsme. Je to uprostřed Trondheimu. Krásný pudlíka na vlogu. Počkej, ukaž, ježiš. Pán s pudlem. Uj, já vidím vodu. Takže je na druhé straně. Tam je moře. Mary našla vodu. Mary našla moře. Kde? Kde asi? Tak až zamávej. Mary zamávej. Hej, to je krutej výhled. To je fakt mazec. A nejvíc,
To moře, ty brďo. Víš, teďka tady slítnu, protože je mokro a hodím držku bez tak. Tak se vydává něco z boty. To je kvalitní materiál na vlog. No, kvalitní by to bylo, kdybych hodila držku. Tak nejdeš hoď na vlog, jen tak jako. Prej, tady je všechno norský. I vlajka je norská. Jsme u Degeše ve škole. A jsme u... tamhle u toho. Nabloguj název. Jsme u Parabol Spale. Nevím, jak se to čte. Víš? Ježiště. To je krutý. Takže flaška gambáče za 38 noků, což je 38x3 českých korun. Neber to. My jsme v Trondheimu na náměstí, jménem Trondheim Tork. Degeš, ukáž náměstí. Počkej, neukáží to rozkopaný. Proč ne? Aby viděli, že i v Trondheimu se opravuje. I v Trondheimu se pracuje. Tady máme sochu. Jako pana psa, Olafa. To budem šopíkovat naušnice pro Degeše. Party naušnice. Já prostě se musím odnaučit říkat juhu. Ach, čije nám. Čije. Že celkem čije. Běžný v Norsku. Tady mají strašně pěkný domečky v Norsku. Koukej ta. Taký barevný. Mega krásný. Nejhorší kopec světa, i když takhle to teda úplně nevypadá. Ale má asi tak 90 stupňů. Já na tom poťáku to vypadá, že to je takový jenom úplně lehoulinkej. Ledny 3, 4 a 5 uvidíte zvlášť ve vlogu, protože to byl víkendový tripík, takže ten dáme zvlášť. Takže dneska je den 6. A je pondělí a je brzo ráno. Takže tady ještě tma jak prdeli. Tady je docela tma. Šli jsme nakoupit. My jsme mohli dělat výborný waffle k snídaní. Takže bude dělat waffle, takže jsem zvědavá, jaký budou. A dneska máme v plánu jen tak jako relaxovat po víkendovém tripiku. A večer na suši? Večer odpoledne. Odpoledne jdeme na suši. A večer suši. Na suši. All you can eat, takže se přežereme brutálně. Takže Degeš nám tady připravil úplně účastnou snídaní, wafličky. Každý tady máme svoji super porci. A máme na tom, co tady je, džem? Taky se nás smetana a brown cheese. A nějaký hnědej, což to je? Jo, hnědej sejr. A už jsem teda měla chutná, to nechutně, ale ostatním to chutná, takže. Právě jsme v nějakým super, norským supermarketu a mají tady úplně super, všechno super. Mají tady strašně super rybí výrobky. A i prostě takhle čerstvý ryby. To je maze. Smile, man. Say hi. Hi. Dneska je den poslední. Den 7. A my jsme teďka ve městě. A jdeme na pláž. Kam pak jdeme se koupat? Jo, máme plavky tady. Ručík jsme si nevzali, že je teplo, takže usím. Jo, jako docela rekordový počasí dneska, jakože polo jasno. Nejde vlastně 10 stupňů, takže ideálka. A na krásný most štěstí. Jo, to bude most štěstí. A když se projdeš, tak budeš mít štěstí, tak budeš pořád šťastný. Jo, super. No a pak... Máš u babu na švejkačku. No. Aspoň to? Je hrozně sladce, ještě no. Fruity. Jo. Oni už jsou nedočkaví, takže musíme jít. A jo, a večer jdeme na to. Na pizzu. Večer jdeme do otáčecí restaurace na věži, to vám taky navlogujeme. Takže se těšte. Právě jsme vylezli, kam že jsme to vylezli? Na Koržvíku. Na Koržvíku. Což je pláž v Trondheimu. Gonzaj písečná. Jo, je to tady fakt krásný. A jsme na nějaký jakože hoře, nebo dobře ne. Na kopečku. Na kopečku. Ale to tady fakt nádherný. Tady jakože takhle výhled.
Moříčko. Moříčko a okresu máme ostrůvek. A tamhle je Piotr. Piotr! Say hi! Degeš! Tady mají v Norsku strašně vtipný přechody. Že prostě všichni chodci mají naraz na všech čtyřech stranách zelenou. Takže všichni prostě najednou jdou na všech čtyřech stranách a někdy i do uhlopříčky. A tady už je věž, na kterou se jdeme dát pizzu a enchiladas. To chceš! Světýlko! Tady! Petr! Takže! Enchiladas! Vidíš, že to úplně nádherný. Jaký to máš, Degeš? Nevím, peanut. Mango peanut. Máš mi ochutnat? A máme jenom 52 sekund na ukončení vlogu. A Degeš prý. Takže 10 sekund mluvíme a 40 sekund brečíme. Takže teď nastává těch 40 vteřin. Takže my se zase pak přihlásíme někdy v prosinci. Prosinci nějakou výzvou. Nějakou super výzvou. Zase uděláme nějakou výzvu, jak byly tehdy fazole. A doufáme, že se vám naše norský vlogy líbily. Tak čau!